Klapka poprvé. Klapka po druhé. Klapka po třetí. Normálně byste... Klapka po čtvrté. Klapka po páté. Normálně byste mi nevěřili. Jdu ráno do obchodu, stojím u pokladny. Na klapku se jdeme, režie jede. Kdybyste mi nevěřili, to se mi dneska ráno stalo. Jdu ráno do obchodu a vy tam ty tak a čo... Tvořil to plišáka. Bude to na YouTubeku, víš to? Normálně, ráno byste mi nevěřili. Ráno jdu do obchodu, koupím si květák a ta prodavačka... Koupím si květák. A ta prodavačka na mě normálně. Zapomněla jste si zvlášť květák! Tak já ji slušně odpovím. Že se dojdu zvážit teď. A ona to na mě. A ty lidi jako za váma počkej, ne? Tak si mi slušně povědět. Mě to nezajímá, ať ti lidi ty květák! A ona zase na mě. No jistě, to mi snad děláte na schvál, ne? Tak si mi hodil květák na hlavu. Takže mořečky nebudou! Mořečky.